prej prší, no. No. Rinku. Máš kam, jo? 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 Ne, nic tak. Takže guestbooky, skavy, klobouky, žádný markování nebo tak? Ne. Okej. Okay. Já myslím, že jakmile odevzdám ten klobouk, tak potom už je pokládačka. Já taky myslím, jo. Víš co, abych šel vrná rovně, konou se tady na dálnici a poběžel vedle Ultra do podzemí a z podzemí šel někam nahoru. Protože tady doprava už jsem byl slyšel několikrát, že tam běžíš pozdě, takže vždycky dostaneš přes držku. No, až je úplně v klidu, jak není kam spěchat. Víš? Skavy přede mnou, já tam jdu naběhnout. Nebo pokud pojď taky vlastně. Ty mají vlastně skavy zabíjet, tak kolik máš? 4? 6 mi chybí, myslím. A však má je mláď. Nevíš. Frajer. Jo. Potřeboval jsem 4 šoty na to, aby ho vypnul. A bývá napravo ve stanu schovaný za rohem občas, no. A potom mě koukáš jako já. Ať se dobře vykryjou, ty vole, jsou úplně potichu jak myši, vole, občas. Nikde dřepí, vole. No dřív, když byli blízko, ne, tak nevyšli, dokud jsem začal farmit, ne. Tohle dělávali, kundi. No tak tady byl asi jenom jeden. Oni se učí od hráčů, že? Jo. Do zelený, vidím. Já pak. Celou dobu říkali, že to chování těch hajíček budou prostě přibližovat pořád chování hráčů. Jo, já proti tomu nic moc nemám. Já pobehnu tady, dostanu a počkám tady na tebe. Kdyby se to, vydejte a tak. Se mi vydechá, ale nechce vydechám, co až u tebe. To je tam varianta. Bebežička. Asi vevnit. Do podzemí, jo, jdu. No. Konečně po dešti. Yes. Pošle, až vystoupím o jedno patr nahoru. Vidíš, jak to bude pršet. Zastávám ty zvuky. Aha, mě hraje muzika do koše. Balakava, PDCčko, ušanka, jestli chceš ušanku. Já ušanky mám toho. Vyzna. Ne, nechci to. Je tam, PMko stejně tam jenom. Ver si, co potřebuješ, kamaráde. Ok, nepotřebuju nic. Ty tamhle buď je skav nebo hráč úplně na konci směrem ven a šel doleva. Vypadalo to jako skav. Nebo šlo to jako skav.
A na tu dálku já nepoznám, jestli to měl gír nebo ne. Přece jenom jde doleva, tak dva jdou. Jeden minus, měl brokovnici a hrubou skalové. Napravo. Víš? Jo. Žiju. Jeden mi utek, druhýho nevidím. To jedno se vypnul, jeden je úplně nalevo. Jakoby těma ale schodama nahoru se chodí. A tam toho se asi vypnul. Jeden tady leží. Ne, tak ještě jeden, ještě jeden, někdo za autem byl. Tamhle ho vidím, bacha, o... Jednoho mám. Pospadíme v klidu. 153. To je taky 153, jestli chceš. Ah, no. Respirátor, nice. Dneska Vesta. U NX Pro z toho se pak dělají ty látky. Až budeš toto. Jestli to by někdy dělal. Časem, jo, doleva, Untar Armor, jestli chceš. To mě teď asi netrápí, kamaráde. Okay. Šel jsem ty druhý elektrický nahoru. Mám bačo, když tak se dva jeho kytil. Prosím? Jo. Že mám bačo, když tak se dva jeho kytil. Jo. Já tě mám foregrip, hodím tě foregrip, ať si už zahodíš. Může být ti? Může být. No, ale si to asi tady je dobré. Ne? House, jestli chceš hajzl papír. Dobrý? Jo. Ale kouknu se tady, jestli je vedna stále. Jo, je tu furt. Ale je vedna vypnutě se. Nebo nevýpná. Jo. Cer, to je složit. Já jsem tam proč nejděl, já už jsem tam byl, já jsem tam byl. Dobrý, jdu nahoru. Šel bych směr Šermes, směr Mes teda. A pak doleva. Lidu. Jsou vlastně knížky hned před náma, že? Jo, tam je jedna. A právě já chci jít jako tu dma pak rovně, pak nahoru. Vůbec nechci jít do mesu, kdy tam náhodou nějaký kretén kempil. U nás šíl asi jadu pro knížku teda. Jo, já tam pro sebou, to úplně v klidu. A já chci tu dma, do Košana, nahoru. Knížku mám. Malbora? Aramid? Tušonka? Ne, mám hotovo. Svíčky, baterky mi třeba ještě. Já už jdu tady před tebou.
směr Gošán. Jinak nic nemám, jo, kdyby se náhodou něco, tak půjdu úplně. Půjde mi pryč. A já jdu dále. Otevírám, bacha. Dobře. A vy? Jary, jary, jary. Nic. Nic. Vyrám. Peufán, jestli to potřebuješ. No ale ber, co dobré prachy za to teď byly. No to potřebuješ na trojku ten, víš, na trojku. No, bitcoiny. Jo. Ale... PSUčko nepotřebuješ? Ne, mám půl. Jsi nahoru? Jo, už jsem úplně nahoře. Vypnkej si. Nic. Kouknu ještě i tu druhou. Ty jsem už kouknu tady na pravou obchodě, tam občas mívají taky na sobě klobouky nebo ušanky. Tam slonc. Molestok. Tarkola, Zalingan powder, Xeno, tape, modrý. Beret. Helma. Já natáhnu závěr. Jsem u skel. Tohle nic, Burger King nic. Vypolizelý klid. Oni se vystřílili hodně na středu, se vystřílili. A mám takový možná obavy, jestli dole nebude strejda, vole. Nebo někdo nebude sedět. Na vaznicích ho nevidím, nebo na trámech. Tohle je mrtvý hráč, sfarmenej, to tak vypadá. Po mně? Naproti. Nevím, co to je. Skav nebo hráč, nevím. Směr druhé knížky. Jo, nevidím ho tam. Jo, vidím ho. Kam šel opravdu? Našel mi. Levá šel. Slow hit. Laguje festovně. Jako podle mě dostal nějaký hity. Já ho mám ještě přes plot, nevím jestli ho to dostalo nebo ne, ale dostal hity. Je, možná že tam leží. Je to možné. Jo, leží tam něco, ale nevím jestli to je. Já poběhnu ještě. Jako vypnout jsem určitě nevypl, ještě se hýbal, nevím jestli jsem to potom dostal.
Běžím tam. To bude on. Má Weapon Huntera. Jsem tady, jo? Já mám šáhu. Já jsem ho vypnul, no. Nice. Zahodím si respirátor, protože ono má taky, jo. Má flísky, když si to bere do líku, ty. Já nevím teda, kdy to bude dozávat, ale mě to bere. Záleží na tobě. Tak, sluchátko si jdu zahodit. Jdeš u něj, jo? Jo. V obchodě? Jo. Aha, tak to jsme střelili každý po někom jiném, kamaráde. Fakt? On to chtěl tak přeběhnout. Já jsem cíl po týpkovi, který byl až na konci, skel. Aha. Ty běžíš? Kde seš? Kde seš? Naproti tobě jsem. Jo, dobře. Protože já už jsem chtěl po tobě teďka pálit, tak jsem tě... To... Flísky asi teda nechceš, předpokládám. Ne. Tak šanku? Tak přeběhnout, ty vole. Možná to je... Ne, mám hotovou šanky. Co jenom jeden klobouk. Okej, okay, tady ten untar nechám. Vezmu si. Ale je to možné, že to bylo, že jsem musel někde tady být většináčů, jakož. Ty běžíš? Jo. Ne. Po ruku. Chodím. Nesprintoval jsi. Ne, neběhám. Teď jsem úplně tichý. Zvláštní. Nic, abych to rozeběhnul do zádu, jakože směrem... Když jsi přiběhnul zleva, jsi musel přiběhnout, ne? Ano, já jsem to obíhal vlevo. No, tak tam, bych to běžel, chtěl jít zase eskalátoru a běžel tam, tudy má. A rovně. Takže jdem zpět, jo. Já už tady poskakuju, tedy. Dole jsou mrtvoly asi tak dvě. Počkám, jestli něco bude dupat, ale asi ne. Ty máš pokále Gizelu? Ne. Okej. Že to je, myslím, máš po tom klobouku právě, víš? Jo. Že mi chybí ten klobouk. Poběhnu doleva, že tak tu počkej. Dole nic. Můžeš se zapátit tu čistě. Nevím, jestli něco dole, jsem si šel hacknout někdo. Okej. Okay. Dole jsou mrtvoli akorát. Protože nesfarmený. Tvoje strana pravá ruka, jo? Ta chodba. Okej. Okay. Víš co, on může být vzadu na avokádě, viď, a čekat. Vzal bych asi to, že by si vzal knížku, klidně bych šel potom přes jakoby olíčko dolů a obešel vzadu na Gošana a tam je docela poměrně dobře vidět. No, můžem. Akorát, kde je knížka, ty? Tam v bordelu. Jak napravo jsou knížky, jak jsou spadaný, tak tam. Jo, já nevím, kde to je, chod. Napravo tady, hnedka. Napravo? Aha. Jo, tady u těch automatů, jo, já už vím. No, mám to. Tebe mám kde? Jo, vím, no, že nesfarmenej, má ganu. A jo, hodně dlouho heavy bleeding, co koukám. No, uvidíme, no, jdeme to.
jsem to řekl poprvé a uvidíme. Já budu všude chodit první, jakmile mi se to posralo, tak prostě co nedá. Až jak klidu. Pohodě. Dej mi vždycky to, vždycky jako chvilku čas. To 3-4 vteřiny. Ať než dejme úplně za sebou, aby tě když tak neslyšel. Podle mě to začal pípat až teďka, vole. Ne, ne, zbalo to už předtím. A, že jsi nějak nevšim. Jo, jo, bylo to slyšet už předtím. Gasanky. Gasanky jsou tady akorát. Powercore, tak. Teda do záru, jo, na ty. Na schody. Jo, jo. Loungebox. Helma. Bitega teda. Gunpowder, PRS-ko. Takhle, takhle, takhle. Počkám na začátku schodů. To dal tudy do Gošana nahoru. Kouknul to tam, ten střed, a když tak otevřel kibu a svarmil v klidu kibu a pak šel dopryč. Na to, že takhle chodíme, ty vole, tak 2 dny naspátek, ty krásu, takhle bych chodil, tak nemůžu v životě přežít, jo. Nás vedu úplně, ty vole, jak musí na porážku. Teda kachy na porážku. A jako nic, jo. Najmoni. To je přetížený? Ne, ale to zase bok světla. Jsem myslel, že to byl laser, víš? Aha. Nalevo, ta. Vím, že co tam je. Já už jsem plnej. Vizor, Na Kaimana nemusíte. Před náma hráč na Moskva, jste. Minus. Má Pilgrim, potřebuješ Pilgrim? Ne, mám hotovo. Ok. 110 klíč. To si vezmu MK3. Jdu to požer. Jo, snažím se. Budu.
Já se koukám na tom, já se tady vyskočím na to, na tu buňku. Jo, mi to jasný. Ono tam je vidět. Na stanu. No. No, teda by to ještě musel. Ale nic tam nevidím. Nic nevidím v avokádu, že by tam bylo. Tak počkej, já furt prvním. Tak to počkej, já to chci trošku to porozběhnout. No, že já to můžu tak přes generik. Jo, právě proto. Tam kola tam furt. Jsi šel do toho shopu? Mám klobouk tady. Já jsem v generiku jsem, no. Jo, v avokádu je klobouk, jo. Bereš ho, nemám tam jít. Ne, vezmu tě ho, v pohodě. No, okay. Generik je čistý, jo? Jo. Jdu za plentou. Rozmusenu. Tam jsou těž dva mrtví. Tam rozmusenu. To ještě někdo neseděl strejda teda. To je právě dost možný, no, kdyby náhodou tak měř na hlavu nebo utíky a já ti tam skočím a zachráním tě. To je jasný. Gasánek, vajery a tak dále, o, hele, já to risknu. Kde ty seš furt fadíku, doufám. Teda fadíku, vyjde Jirigo. Tak, já jsem tady na středu, já jsem na středu. Jsem mrknul na známku, jestli to dostaneš. Si no, ale než tam vůbec k němu lehnu. Killed by Rasmuseus. To byl hráč. Tyjo, tady jsou další mrtvoly, tak bacha. Někdo, ty chodíš na středu? Zeliku, někdo ti jde do generiku. Ty jsi nešel směrem k generiku, ne? Ne. No, tak bacha, někdo ti tam šel. Slyším ho. Kde ty seš? Generiku? Generiku. Máš ho? Mám ho. Uj, ty vole, už jsem se... Huh. Dobrý. Ten nemá to, gunu a to. 69 Heat Diesel. Ten tvůj to byl scav hráč nebo scav? Nebo hráč. A asi nevím, skáv asi. Vypadá to, že někdo jenom vzal to, co pobral a zdrhnul. Ty jsi kde? A díku. Jo, tady ještě někde další skáv. Aha, už běžím. Po tobě? Ne. To nebylo po tobě teďka, jo? Ne. Po mně taky ne. Tak to bude v avokádu, ty jsi furt na, generiku. Na středu skav, jo. Kde na středu, jakože... Skavy. Minus? No, mám druhý, jo. Možná skavráči to vypadá. Aha. Ty běháš tady, jo? Jo, já jsem poběh, dobrý. Víš co, poběhni, pojď ke mně do Adíku. Já tady jsem na tom středu, já jsem na středu, jo, koukám. Tamhle něco s velkou brokovnicí. Zahodím si tu gunu a jdem to na mé sparvy na hulváto. Tady ti leží pak ten klobouk, klidně, to jsem já. Teď ti leží klobouk, no. Tohle si z farmy. Já pak dojdu z farmy toho venku. Protože tenhle nemá nic. Alionka. Hele, nechám tady spoustu věcí.
A já jdu s farmy toho na tom středu, protože já jsem jinak bídnej. Někde zahodím gunu ještě asi. Já tady se zase zavlíku, ať to ukážu, už jsem tady běhám u tebe. Ty jsi tady zahodil přilbu, jo? Jo, já jsem se tam vyházal, abych mohl vzít černo do pilgrimu. Jo, jasné. Já mám fala, jo? Jo. S tom byčem. Já někde zahodím tu svou. Okej. Mám helmu, a mám helmu navíc, sluchátka navíc. Mám. Máš, okej. Mám vyměněno všechno. Okej. To je dobře. Že tam byla prázdná gizela. Ale... nevím, jestli se mi s tím chce tahat. No, já ti to ještě tak vezmu. Tak jestli to má smysl to brát vůbec, víš? No, pokládání dobrá. Pozás jo. Ty běžíš? Ne. Na středu, jo? Na středu. Na středu střelba. Jo. Krát na se hážou. Umí o mě? Běží pryč. Já jsem v to, ve vchodu. Jsou kde? A on je vedle v tom, ať co to je, brutálu. Brutálu? Jo. Hiluje se. Máš ten klobouk a tyhle věci? Jo, mám. Tak já to ještě... Žiješ? Jo, on střílí jen tak. Ty... Jo, granát. No to mi nabude za chvíli pushovat. Kde tě mám dovolí? Vadíku, na konci jsem. Okay. Koukám na vchod, na okay. Tvůj. Něco se pohybuje. No to si možná ty. Já se nehybu. Nás bude možná obcházet. Po tobě? Ne. Ani do něj pálí. Já mu to hodně nepřijím teďka, to je dobře. Něco poběhlo. Neběháš. Ne. Jako asi bych se možná i na to vysral, jako já bych to rád s tebou odnes. Já bych klidně šel. Já jenom to je možná ten, co tady vystřílel, víš. Já bych jenom rád přepáskoval, tom se přepáskovat nepůjde. Nic, serem na to, jdeme. Kde tě mám? Na konci a díkuji. Tak pojď směr Oli. Jo. Já tady běžím, směr Oli, jo, už. Pobížíme hnedko tady doleva a dolů podzemí a... Jsem hrozně moc přitížený. Dole si pak frknu. Můžu ti hodit korunda, jestli chceš. No, to klidně vemu. Jako je na nule, jo. Tam jde jen o to bez odnes. No, tak to ne. Já mám kam dávat. OK. Jsem plnej. Jsem okay. Plnej hoven. Já taky. No, tam nic nedějí, se bacha doprava. Aby se dostal z toho. Běžím, já ho jako rozlitoval, ale nechci jako riskovat zbytečně to, aby jsme moc dechli. Jde už jak máme napakováno. No teď jako. Hlavně mám věci na questy, jako úplně super. Já
10 minut. A vždycky musím popoběhnout a lehnout. Ale... Jasné. Se ti možná mohu hodit betu, já mám betu, si se mohu něco nafarmit víc. Pohodě. Já mám všechno, co potřebuju. Asi půjdem tady levou, ne? Nepletu si to, tohle je východ na to nádvoří, ne? Na Emmercom. No. Jo, doleva, doleva. Právě tady, vole, naberu trošku sily. Bacha, bacha, skav je tam někde, nebo skav hráč před náma. A nevím, kde seš? Našel jsem na to nádvoří, kam levou jsem šel. Jo, východ. Jo, no, jo, takže jsi venku někde. No, ještě nejsem venku. No, já už jsem právě před, já už jsem před venku, já už jsem skoro venku. To jsi možná viděl mě. Jo, ty jsi šel takhle doleva, aha. Ne, jo, sorry, no tak já běžel rovně, já jsem tě pochopil. Jo, já jsem říkal na to nádvoříčku jako. Jo, počíme. Já jsem si říkal, tyvej, proč tady, jaký nádvoří, teďka mi to došlo. Já nevím, jaký to mám kupřet. Ne, v pohodě, no, já jsem... Mezi těma rampama prostě. No, teďka mi to došlo. Jdeš po rampě nahoru, ne? Ne. Minus. Já jsem na tom nádvoříčku. Jo, pojď. Byl skvěl obyčejně. Jo. Jsem ve křákách. Co mu platí rampy? Jo, vidím tě. Já taky běžím, jo. A jo, slyším tě. Ten déšť, to je peklo. Hráč kempí, jo, nalevo. No, tam někde, jak ty ses teďka lehnul, jak jsi se koukal. Je jakoby směr bordel, no. Píči, já nevím, jak ti to popsat. Energii kurva nemám. Já jsem viděl, je to skav. Kavráč. Mám modrou čepici, nebo něco chvíli. A napravo, úplně na exitě. Viděl jsem tam někde, jak jsou... Konec nákladňáku. Kurva, nemám energii. Dávám pejny. Teďka ti nepomůžu, tyva. Utíkej. Pohujem. Nemůžu. Nemám energii. Ty jsi dostal? On, jeden minus. Tady toho jsi zajebal? Ne, asi ne, nevím. A kde by měl být? Byl pod nákladňákem. Tak to on exitnul, pravděpodobně. Nevidím ho tady. Jako pod nákladňákem jakým? Nalevo, napravo? Ne, ten před náma, ten dlouhý. Tak to exitnu. Ty to musíš přeskočit, běž na exit, jo, nějaký cikán. Jdu to zdržet, ty začni exitovat. Já to nemám jak přeskočit. Dobře. Já nemám energii, nemám žrádlo. Pohodě. Já už se nedoplňuji energie. Jde to přejít nějak, ty vole, nejde, že? Nevím. Je to na exit, ten dokud to nepřelezu, že? Jsi svany. Nemáš u sebe nějaký hrádlo náhodou? No mám, no. Vím, že já tě musím, mám u sebe jídlo, akorát já tě tady kavřím teďka. Já mi to jasné. A já nemůžu nic dělat, než to healovat. Majo, je minus. Nice. Ty vole, to je shit. Ty vole, tady je, rychle, má tady. Nice. Já se ještě na něj kouknu. Já mám taky jen tak, no, mám 11. Je
mi vůbec nedošlo, co vůbec nevidíš, teď ta energie nedoplní ani kousek, když nemáš energii. No, jedno, hlavně, že to, že jsme to nějak dokázali, nebo dokázal jsem. Skavy, AKM-ko s tlumičem, jako jsem, rotora. Ale já si jdu zavolat, na co zpátky. Jo, určitě, určitě. Znám farmy po nás, ale... No vole, takhle se to má kurva hrát, když hrajete týmově, jo.